Tak, protože ruská ruleta se vysílá na Nově, máme také my příležitost pozvat některé stabilní programy Novy do ruské rulety. A tak bych vás teď rád pozval k sledování dalšího dílu cyklického pořadu Tabu. Naším dnešním hostem bude pan Pavel, který právě v této chvíli usedá do kukaně. Panu Pavlovi je 45 let, žije v Teplicích a nepřeje si, aby bylo jeho inkognito zveřejněno, protože jeho problém opravdu patří mezi ty závažné. Ještě bych rád přivítal pana doktora Petra Popelku z Psychologického centra Prahy 1, který tu s námi dnes bude. Děkuji, pane doktore, že jste přijal naše pozvání. Pan Pavel má tak zvláštní problém, že jsme se s ním vlastně ještě v našem pořadu nesetkali. Je totiž úplně normální. Pane Pavle, rád bych se vás zeptal, kdy jste si začal tuto svoji odchylku poprvé uvědomovat? No tak asi to bylo už někdy na základní škole. Já jsem se celkem dobře učil a vlastně jsem neměl nikdy žádný velký třeba konflikty. Nebo tak, no a kluci ve třídě už některý třeba kradli nebo začínali fetovat. Ale mě to s těma drogama jaksi nějak moc nešlo, no. Takže jsem tu orientaci jako nemohl najít. Ano. Pane Pavle, jak to vypadalo ve vaší rodině? Netloukl třeba váš otec vaši matku? Nebo nebyla vaše matka notorická alkoholička? Nebo nebyl třeba někdo z rodičů delší dobu ve výkonu trestu? No to právě ne. Ne. Vlastně moji rodiče byli už taky takový, no jako normální. No a to by byla otázka pro pana doktora Popelku. Pane doktore, jakou roli hraje v takovém případě dědičnost? Myslíte si, že je tuto riziko, že se u normálně orientovaných jedinců ta normálnost může přenášet i na děti? Tak bohužel musím říci, že ano. Já se s tímto problémem také velice často setkávám. K nám do poradny totiž přicházejí rodiče s dítětem, které je na první pohled naprosto normální. A my zjišťujeme, že tento stav vlastně je ovlivněn jednak genetickými dispozicemi po rodičích a jednak výchovným působením rodiny. A to je právě ten hlavní problém. Pokud totiž takové dítě nevidí nějakou deviaci doma, tak potom těžko škola nebo pracoviště s tím něco svede. No, jistě. Pane Pavle, chtěl bych se zeptat, jak jste se s touto svojí normální orientací vyrovnával ve svém sexuálním životě? No tak já jsem vlastně potom studoval strojařinu. Na škole jsem se seznámil s dívkou o 2 roky mladší. No a potom jsme se vzali. Aha. Já teď nevím, jestli jsem vám úplně správně rozuměl. Měl jste na mysli, že jste se oženil s děvčetem? No ano, s Janou. No, tak to je vlastně taky taková věc, kterou jsme vlastně v našem pořadu snad skoro ještě neměli. Pane doktore, jak často se stává, že se ti normálně orientovaní jedinci takto ve výběru partnera chovají? Tak opět je to velice častý jev. U lidí, kteří jsou absolutně normální, se velice často stává, že se sexuálně orientují k opačnému pohlaví. Dochází k tomu jak u žen, které si v tomto ohledu vybírají muže, tak u mužů, kteří, jako tady pan Pavel, volí ke svému partnerskému sexuálnímu životu ženy. A je potom logické, že v takovémto vztahu, na rozdíl od stejnosexuálních vztahů, může dojít k narození dítěte. A to je potom, jak již jsem se zmínil, opět geneticky ovlivněno po rodičích. Takže normální. Naprostý normální. To se může stát. Pane Pavle, teď bych vám položil možná trošku nepříjemnou otázku. Vám je 45 let. Ano. Když se díváte na svoje třeba spolužáky, kteří se úspěšně uplatnili, řekněme, v té kriminální oblasti, nebo si už dokázali najít nějakou pěknou deviaci. Když vidíte třeba s
možnosti toho jejich uplatnění, které mají třeba v našem pořadu nebo na stránkách tisku, sdělovacích prostředků. Nemáte sám za sebe pocit takové trošku promarněné příležitosti? No tak to samozřejmě mám. Já jsem se kolikrát snažil s tím něco dělat, ale nějak to nešlo. No, třeba jsem zkoušel se domluvit s manželkou, jestli by mě nemohla svazovat řetězem. Ano, ano. Ale ona je právě na tohle taky hrozně nešikovná. No takže jsme to potom museli vzdát. No jo. No, je pravda, že se člověk musí přestat stydět. No a naučit se s tím nějak žít. No, to je jasné. Pane doktore, poslední otázka. Panu Pavlovi je 45 let. Myslíte si, že v takovém věku se ještě vůbec dá z toho normálu vykročit, vystoupit? A nebo si myslíte, že už to je prostě uzavřené? Tak v 45 je už opravdu dost pozdě. Jistou šanci bych viděl, pokud by takto postižený jedinec navázal silný citový vztah k deviantní osobě. A tady by potom pod vlivem takového vztahu mohlo dojít k jistému potlačení těch vrozených a získaných dispozic. Ovšem je tady značné nebezpečí recidivy a navíc nebezpečí, že takovýto vztah bude daleko více působit na tu osobu deviantní, která se potom bude čím dál tím víc chovat normálněji, až v tomto ohledu bych doporučoval naší naprosto diskrétní telefonní linku, kde se mohou postižení zcela anonymně poradit a pokud tak učiní včas, tak není důvodu k zoufalství. Ano, přátelé. Pokud budete mít pocit, že jste normální, můžete zcela diskrétně zavolat na toto telefonní číslo. Já bych chtěl ještě panu Pavlovi vyřídit telefonát. Volal nám 50-letý deviant z Prahy 8, který vám vzkazuje, že byl až do 43 let úplně normální a ještě se mu to nakonec povedlo, tak prý nemáte klesat na mysli. Moc vám drží palce. Chtěl bych se vás, pane Pavle, na závěr zeptat, jestli byste přece jenom se nechtěl ukázat našim divákům. No, jestli by to ostatním normálním pomohlo, tak já bych to udělal. Vy byste se opravdu ukázal? No ano. No tak to teda ne. To tedy opravdu, pane Pavle, na to nikdo není zvědavý tady. Zůstaňte v kukani. Vám, pane doktore, samozřejmě děkuji a vám, milí diváci, bych chtěl sdělit, že v příštím pořadu budeme mít jako hosta muže, který našel peněženku z 10 000 a vrátil ji.